Ahoj, dámy a pánové, vítejte u další části z Breakpointu. V minulé části tak jsme skončili tím, že jsme hledali náhradní věže, který se prej postavili a vědní, který uvidíme, v dnešní části budeme pokračovat. Pokud máte nějaké věci, klidně pište do komentářů, lajkujte, dislajkujte, rád za každý odběr. A nebudu více rušit, a jdeme na to. Máme tu věž tam na 700 metrů, jak si tam doběhneme, koukneme, kde je další. Vidíme drona. Koukneme se, kde máme další věž. By nám snad dron mohl doletět. Tudo
Favorim Clito Abor, tamam mı? Nasıl kusuna kankın iyi olacak? Dedim ben sana onlarda bir statü çıksın o. Un parage de mort. On est un peu plus chaud ça. Станица дрону. Это тоже чуть-чуть поверить к тому. Torture methods are one of a kind. No one's out here. Who would be that dumb anyway? So what? We get paid the same either way. Old forest. Position. That's it. No one's dumb enough to be out here. Whatever. Ama Roshi da beş. Kısmı ne baskın var. Daha bulmuşum çözdüm. Sıkı yavaş, kırık paraj dolu. Alamın otak. Kuştum ama sıra. Ay, preskoma tu základnu, ha? Vládce Sentinelu vidí víc. Okay. Oh, sniper.
one sniper. Positive ID on sniper. Outstanding. Počítal, že to budu muset trošku zvednout a ono hovno, ty vole. Mám to na někdo zatím. Že už našli mrtvolu, jo. Tam se nám teda nepovedlo někoho zajmout, no. Pěkný, lepší, pěkný. Tak, my máme info tady nahoře. Tohle je schéma umělé inteligence. Je zašifrované a musí ho přeložit vědec. What are you doing here? Pomoci s Alvarezem. Co čekala, jak je? Sniper mi dá ruční zbraň. Útočná puška, že by už konečně něco novýho jsme měli. Tak ne.
Whoa. What are you doing here? Oh, what? Skill technology. Стрелочка Скорпио. Máme tady všechno, co no? A ještě někde jedna čepička tam. Do you have any idea where I could find this equipment? I actually know where you can find that. Appreciate your help. Tak, počítaj tam filtra, jo. Nejdu. No tak jo, jdeme pokecat s Alvarezem o těch věžích, no. Ruška AK-74.
too high. I'll find my own. Enemy chopper in the air. Greetings, stranger. No. I need help locating this place. You know it? You might want to look into this one area I know of. Thanks. Appreciate it. Hey, what are you? You go. I'll catch up. I've got something for you, Deschamp. I'm not sure what exactly it is, but maybe it'll help. What did you find? A bunch of encrypted documents. I tried deciphering them myself, but I can't read them on my own. Huh. Interesting. This wasn't the Outcast or Sentinel Corp at all. According to this document, the drones have developed a primitive form of neural intelligence. What is that, like artificial intelligence? It means the drones are not just capable of learning. It means they're capable of observing patterns and producing structures, even art, on their own. That's a little unnerving, isn't it? Yes, but also incredibly fascinating. It's a discovery that could revolutionize how we build World 2.0. Thank you for helping me solve the mystery. Tak jo, takže nakonec to postavili tady ty droni, jo. Zajímavý, jo, začínají stavět sami sebe. To bude ještě hodně zajímavý tady. Tak jo, co máme dál? Nic, jo, tak budu mít nějakou. Taky nový úkol. A do Karla. Na 6 km od Festrov Lesnej. No, to vám musím říct sám. Yeah.
Je to tady máme. Dostaň se do tábora Zmije. Nachází se v provincii Jezerní oblast. Poblíž Trunk Lake. Okay. Jo, to je tam zachráněný vlastně, takže teď budeme hledat dál. No tak, je to nejau, to na to nepomůže. Zase spadnu do té jámy, no. Montážní hala zabezpečení skill. Žádnou válku, jdeme jenom pro auto a to se pryč, jo? Si chceme jenom to auto a jdeme pryč, jasný. Děláte dost cvičku, ne? Posmrtnou.
Takže kolé asi už nejsou funkční, jak tak koukám. Tak, najdi seržanta Kenta. Okay. I've marked a bagman. Reach your own target. Maneuvering to the target. Tohle máme, on řekne info, jo. Taky to máme, řekne docela dost, to bylo vidět. Ale šup, než tam zmiznou zvole. Tak co ti tam trvá tak dlouho? Super. Zajímalo, kde jsi byl, chlape, vole. Hostiles are definitely here. Stay sharp. Jsme docela dost na ráně. Check
Rico se liquidó y te ha dado su hijo. Or the next thing passing through your mind will be a bullet. I told you everything. Don't kill me, please. Okay, does that feel a little nice? Hostiles here eliminated. I've got your back. There might be some intel here. Dobře, takže Sergio už tady není. Máme nový info, jo? Satelitní snímek jezerní oblasti. Satelitní snímek s vyznačenou cestou, kudy pojede seržant Kent a bude v této provincii jménem Herzegové zatýkat civilisty kvůli výslechu. Dobře. Takže konvoj, jo. No dobrá. Budeme zastavovat konvoj. Mám tady auto. Ну, тогда наступит конвой.
something. Ну, жало, не трефтил судьё. Такие просто вещи, а вот там... Povídej, kámo. You're gonna be so sorry you messed with me. Ilsa's gonna carve you up into bite-sized pieces. She's gonna make you beg for her to send you to hell. I'm shaking in my boots. Now, give me the prison door code. 211-01805. I'm telling you because I know you won't get in. Rosebud will take you out with a headshot before you even get close to that keypad. I have eyes on a camp commander. Dobře, no tak když myslíš, bráško. Got a hostile position there. Tak jo, musíme zjít znova teda. Budeme zase vedlejší, pak budeme budeme pokračovat rovnou. Tak jo, okay, máme tam nějaký fest. Máme tady. Můžeme jít tady po pobřeží, anebo tudy. Napadá líp tady. Jo lidičky, já si tady rozložím tábor, prodáme nějaký ty věci, něco nakoupíme a pak půjdeme do té věznice.
Ale to si necháme přece na příští epizodu. Máme to zase hodinku, tak bych to tady ukončil. Tak jo, tak díky za sledování. Zatím se mějte. Čau, čau.